Ke Študlovu cesta dlouhá, vysázená lindama, sadila ju moja najmilejší, když mě vyprovodila. Tak v této chvíli člověk zrovna nepomyslí na to, která to dcérečka byla, co ty lindy bílé topoly sadila, ale spíš hledí, aby se na té dlouhé cestě do Študlova nestratil. Vesnice je to půvabná. Rozkládá se v nejsevernějším výběžku Bílých Karpat kolem říčky Dúbravky. Ta právě teď odvádí ledy a přivádí jaro. Prvním osadníkům, kteří do zdejších hor kdysi přišli, se říkalo Ščudleci. To jméno jim, i když trochu pozměněné, už zůstalo, protože osadu Ščudlov roku 1422 tak zapsal šlechtici Miroslavu z Cimburka sám král Zikmund. Od těch dob lidi živili hory s dřevem a pastviny s ovečkami. Proto študlovští roznášeli po kraji svoje šindely, všechno z vlny, dřevěné nářadí, ale možná i velikonoční korbáče. Ostatně proč ne? Patří ke každému jaru, které rozdává ozdravnou sílu všemu, i vrbovému proutí. Pro vydatnější účinek, zvlášť na dívčí zdraví, splétají se pruty 3 a dokáže prý to každý. Ovšem uplést osmerák, to už je umění. O velikonoční zdraví se starají i zdejší hospodyně. Nakrájí se uzené maso, housky, vajíčka a potom cosi zeleného. Pozor, ano, jsou to mladé kopřivy. A na talíři je študlovská specialita, takzvané velikonoční nadívání. Samozřejmě nesmí chybět ani prastarý symbol Velké noci, velikonoční beránek, ten ze sladkého těsta nebo i ten opravdový. A je to tam. Když na Zelený čtvrtek odlétají zvony do Říma, zastupují je chlapci šťukotáci. Mladí lidé a starý obyčej. Není to příležitost k zamyšlení? Otče náš, který jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Lidé si tady dávají záležet na svátcích. Jakoby je spojovali s tím, co bylo a o co nechtějí přijít ani dnes. A tak, když o Velikonocích byli důležití chlapci, o Božím těle jsou středem pozornosti děvčata. Družičky v bílých šatech z košíčky květů. Študlov není velká vesnice, ale zdá se, že je v průvodu všech 500 obyvatel, včetně chalupářů a zástupců spolků. Vyvrcholením slavnosti je mše svatá v kostele svatého Matouše, který byl vysvěcen v roce 1994. Rok si poskočil do léta a na polích i v sadech dozrála úroda. Především oves si v této podhorské vesnici dává na čas. Když už mají hospodáři všechno pod střechou, může se slavit. Dožínky jsou dalším vítaným svátkem v letním kalendáři. Z truhel se přinesou kroje po stařenkách a ze skříní ty nové, nedávno pořízené z prostředků fondu Evropské unie. Muzikanti vyzkouší nátisk a dechovka Študlovianka s 80letou tradicí svižně vyhrává do skoku i do kroku. Když se dožne poslední pokos a obilí je vymlácené, uplete se věnec pro gazdu a gazděnku jako poděkování za úrodu. Zdá se, že každoročním opakováním staré zvyky lidem nezevšední. Dělají se pořád stejně, na stejném místě. Jenom ti, kteří je předvádějí, už stejní nejsou. Ale náves teď vystřídá malá cesta do pravěku. Na kopcích Požár, Stráž a Hrádek jsou místa, kde rostou rostliny, které tady voněly už v Třetích horách. V jalovcových pásmech zase voní jalovčinky, ale povídá se, že jejich nejlepší vůně je v tekuté podobě. Z těch pravěkých časů se v potoku na horním konci dědiny nachází další zvláštnost – jantar.
Na jantarovou komnatu sice nestačí, je malý, ale náš. Zdaleka jsme ještě všechno neobhlídli a nohy přestávají poslouchat. Proto je třeba vyhledat pohostinnost zdejšího sportovního areálu, včetně příjemného ubytování, které dokáže vyspravit nohy i kondici k dalšímu putování Študlovem. Kam? Že by šlo o další slavnost valašského podzimu? Ano, a je zase o ovečkách, i když jejich aroma je hodně jiné. A zkusíte na to mlínka? V tyto dny asi člověk ve Študlově žádnou vůni lesa nepotká. Skoro z každé zahrádky se kouří, ale mlha to není. Krásně. Posadíme, ať se nám to neopírá o sebe. Tak. To už to je takové krásné. Voní svátky klobás, včetně průvodu. Nevelkého, ale neobyčejně výtvarného. V chalupách jakoby ožily nejen staré receptury, ale i chutě hospodářů. Že by to bylo o tom, kdo z koho? Kola orloje se přetočila do zimy, do jiných radostí i slavností. Na děti čeká karneval. S průvodem, čokoládou a zvláštním, pravděpodobně speciálním valašským tanečním projevem. Jen si vzpomeňme, jak bylo lákavé nebýt na chvilku Aničkou nebo Kájou, ale nosit se jako princezna nebo tasit meč po loupežnicku. I když za pár dní se dostane i na dospělé, protože do Študlova vtrhl fašank a zavonilo tu cosi starodávného. Ten čert dvakrát tancovat musí. Tutej nám nedali, tutej nám dajú, komára zabili, slaniny majú. Pašáky, turíce, Velká noc přijde, kdo nemá kožucha, zima bude. Já nemám kožucha, len... Masopust se krátí. Můžete nám dáti? Aspoň kusek slaniny. A nebo kusek klobáse. Sosa 3krát do páše. A jak nám malý uřežete, velice se pořežete, jak nám velký uřežete, do nebesa dostanete, jak nám malý... Když fašankový den končí, pochovávají hasiči v hospodě basu. Znamená to, že je konec tancovaček a začátek 40denního půstu před Velikonocemi. Dnes ovšem musí být ještě moc veselo. Dokonce i všechno zlé, co se v obci přihodilo, se může s vtipem vypovědět a pak i s basou svěřit hrobaři. Rok se uzavírá a my cítíme i pod sněhovou peřinou nový příslib jara.